na začátku byla parta nadšenců s motorkami. Ti ale chtěli víc než jen prohánět své stroje. A tak vymysleli akci, na kterou se postupně začali sjíždět motorkáři z celé republiky. Skupina přátel z Tvrdonic, která si říká Podluží Riders, uspořádala letos už po sedmé sraz s dnes už zažitým názvem Motohody. To motorkářská akce, no, vyloženě pití, muzika, zábava. Kolik je motorkářů tady ve Tvrdonicích? No celkem nevím, ale naše partička, co to tady vlastně pořádáme, Podluží Riders, tak máme, je nás 10. Jsme v podstatě všichni z obce Tvrdonice, dva kluci teda bydlí v Břeclaví, ale jsou to prostě motorkáři, kamarádi, takže jsme jedna taková banda, jezdíme výšky společné, snažíme se tak nějak jakože každou neděli spolu setkat na náměstí ve Tvrdonicích a pak nějakou společnou výšku prostě tady po okolí. Jinak jedna z takových největších, kam jezdíme teda na motorkách, co je největší výlet, jak bych to řekl, tak jezdíme na festival na Benátskou noc. Ta komunita těch lidí je úplně někde jinde, tak jako srovnám, nebo řeknu k tomu, že jedem na výšku, potkáváme si motorky do protivky, hned si každý mává, bez rozdílu na toho, jestli jede na silné motorce, nebo prostě nějaký skútr, nebo něco, prostě je to motorkář, jo. Viděli jsme, že ty motorky nejsou nějak selektované, je to úplně pro všechny typy motorkářů. Jasný, od pionýrů až po ty nejsilnější motorky, já myslím, že tady si každý najde nějaké to svoje místečko. Odkud jste sem přijeli? Z Kunovic, Uherského Hradiště. Jezdíte hodně na motorkářské srazy? Tak celkem jo. Celkem jo, jezdí, tady jsou podruhé. Tak já jsem z Ostravy, přijel jsem s kamarádem a s jeho přítelkyní a užíváme si tady krásného počasí a nádherného prostředí. Krásný přírodní amfiteátr ve Tvrdonicích, který je bohatě zdobený lidovými ornamenty, se začal postupně plnit kontrastními motorkáři už od pátečního odpoledne. Večer pak patřil rockové muzice. Asi největším lákadlem pro divákovo oko je sobotní spanilá jízda Podlužím. A co by to bylo za motorkáře z Tvrdonic, kdyby nevyjeli v čele kordonu v místním kroji? Letošní víkend byl opravdu hodně horký. Přibližně 200 strojů tak udělali jen menší okruh přes Kostice, Lanžhot, Valtice, Lednici a po krátké zastávce v Břeclavi se všichni společně vrátili zpět do Tvrdonic. Potom začnou soutěže, asi kolem 16:00, máme 4 soutěže. Jako taková tradiční naše tahání košteřem na čas a pití piva, jízda pomalosti a tak. No a potom začnou zase kapely, striptýzek, zábava, pití, tancování. A pak už se opět s přibývajícím večerem začal areál plnit živou rockovou muzikou. Na pódiu se představili Five Life, K2 nebo Devil Heads. Je motorkářský festival nebo motorkářská akce jiná než klasický festival? No trošku, vždycky trošku jo, no. Většinou to bývá tím, že někdo půjde věštěm, turuje motorku, což přezve většinou skupinu, ale tady se to nestalo, tady jsou slušní motorkáři, takže super. Bývá to trošku jiný, ale je to zase takový v něčem třeba hezčí, v něčem ne třeba, ale většinou to bývá vždycky dobrý, jsme tady rádi hráli. Hlavní hvězdou sobotního večera byla skupina Valda Gang. Tito rockeři jsou už několik let s motorkářskou partou z Tvrdonic přátelé. Znělka Podluží Riders pochází právě od nich. Co pro Valda Gang znamenají motohody na Podluží, potažmo ti kluci, kteří to pořádají? Tak my už kluky známe strašně dlouho a je to fajn, že vlastně bylo to tak, že oni se nás jednou pozvali a tím to celý začalo. Ten karneval kolem toho. Celý to skončilo tím, že jsme jim vlastně napsali tady s Ládíkem hymnu. Ano, udělali jsme pro ně hymnu. Valda Gang
tím, co hrajete, není jenom pro ty teenagery, je to, chodí sem i lidi, kteří poslouchají starší muziku. Myslíte si, že je dobrý, když se protkává takové to nové s tím, že ten dáv to všechno zná a může se zaspívat takové ty staré pecky, které znají všichni? Já si myslím, že to, co jsi teďka řekla, je tohle, když se stane kapelé, tak je to pro tu kapelu to nejlepší, co se může stát. Když na ní přijdou prckové, mladí, anebo když ty starý vlastně učí poslouchat třeba Matušku, že jo, nebo kohokoliv. No. Já si myslím, že to je úplně to nejlepší, že obsáhnou celou tu generaci. A já mám samozřejmě jeden obrovský cíl s naší kapelou. Posunout tu hranici. Nejmenší hranice je myslím 9, viď? Nebo 8. 8letý děti, takže bych to chtěl posunout na 4 a ty starce bych chtěl posunout třeba na 95. Něco na chmel. Vyšperkované stroje, radost z jízdy a pohodový život. Majitelé motorek se shodují na tom, že tohle je životní styl. No rozhodně, podívejte se na ty lidi kolem. Všichni potetovaní, všichni veselí, všichni spokojení, asi jo. Motorkář je ten, kdo to má v srdci. Jo. Je to takový, jakože ten styl, prostě je to srdcem, jo. Jezdit, mět rád, rychlé stroje. Určitě, do se ta motorku jistě nesleze. Motohody na podluží jsou především setkáním lidí se stejnou vášní. A i když by se mohlo zdát, že se celý víkend nese v hodně divokém duchu, je sraz přibližně 2000 motorkářů naprosto pohodový.